Ahoj, je po Comic-Conu. Pozdravili jsme spoustu lidí, prodali spoustu komiksů, promluvili si se spoustou fanoušků, měli dost přednášek a bohužel taky utratili spoustu peněz. Tak ahoj, tak jsme tady zase v tom shrnutí, co jsme vydali minulý měsíc, což byl, pokud se nepletu, měsíc duben, který nám přinesl nejenže spoustu komiksů, ale přinesl nám i Comic-Con, naši oblíbenou akci. A jak vidíte, pořídil jsem si tam nové tričko a rovnou s tou, jestli je tady vidět, dostatečně, dobře, tak uděláme s nějakou soutěž a vaším úkolem, aby se to trošku zábavnější, je uhodnout, odkud to tričko je. Teďka nemyslím, z jakého krámu, jako to nemusíte specifikovat, kdo mi ho přesně prodal, ale jako třeba k jakému fenoménu se toto tričko teďko vztahuje, čím konkrétnější budete, tím to samozřejmě bude lepší. Pravidla soutěže najdete někde dole, tak si je prostudujte a napište nám. A ještě si koupit tohle taky, jako, takže tadyhle máme obrázek. Tam by taky možná hádanku, kdo pozná, co je to za kosmickou loď a zase tak jednoduchý to mít nebudete, takže jako, to by se pozná samozřejmě všichni. No tak jo, takže jdeme na komiksy. Duben překvapivě nebyl na komiksy moc plodný měsíc, jo. Řejmě jako prostě duben, ještě tam budeme, jako na zvyk naznačuje, že prostě budeme zalezí za pecí a nebudeme nic vydávat. Takže jsme vydali jenom 15 komiksů, což je obvykle samozřejmě taková ta věc, kterou jsme dřív vydávali za pětiletku, ale teďka už je měsíc, ve kterém vydáme pouze 15 komiksů, co chabí. Ale jako říkám, něco jsme vydali a naštěstí spoustu toho, co jsme vydali, je velmi, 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 velmi zajímavé. Takže jdeme na to. Začneme mangou, protože to je taková ta klasická, o té už se moc ani nerozpovídáváme. Vyšel další tokijský ghoul, ale tentokrát nikoliv komiks, ale další light novel. Tentokrát to minulost, co znamená, že se dostáváme do událostem ještě předtím, než na hlavního hrdinu padla traverza. Takže tohle je takový jakoby ponor do světa ghoulů a lidí, na jejich pohled, na jejich války, na jejich konflikty, na jejich soužití a takovýhle prostě další věci. Jsou toho tokijského ghoula, tak samozřejmě vyšel i další díl klasické mangy, už 13. to znamená, pokud se nepletu, nás byly 3 díly dokonce. A ta série tomu už nasvědčuje, protože tady hlavní hrdina vyráží do posledního boje a všechno se mu hroutí. Takže uvidíme, jak to dopadne. Zabiják démonů, titul, který je sice nový, ale už se okamžitě zařadil mezi naše největší hity. Jo, tak je tam ta emoce. Je tam hrdina, jehož mladší sestřička se stane démonem a on se ji snaží ochraňovat a snaží se dostat toho, kdo to způsobil dřív, když se sestra promění úplně. A jsou tam samozřejmě, teďka se dostává už tak mezi takový ty další lovce démonů. Navazují tam vztahy, vznikají tam konflikty. Ukazují se, že i mezi lovci démonů jsou různé frakce. Takže to čím dál tím zajímavější a čím dál tím rozvinutější svět. Hodně pěkný. Série, která se tak už pomalu blíží do svého finále, je Zaslíbená země nezemě. Která začíná s tromě skupinou dětí, kteří žijou šťastně v sirotčinci. Protože jaký sirotčinec může být jiný než šťastný. Ale ukáže se později, že to tak úplně nebylo a že vlastně všechny ty děti jsou pěstovány jako jídlo pro démony. A skupina dětí uteče a snaží se to nějakým způsobem vyřešit. Tady už to vypadá, že se nějak pohybují dál, že už se vlastně jakoby, že už jsou na cestě k člověku, který jim zanechával stopy a který má pomoc porazit démony a ukazuje se, že prostě na jeho místě najdou někoho úplně jiného, čekali. Je tam hodně překvapivý zvrat, hodně zajímavý šok a jsme fakt zvědaví, jak ta série dopadne. No a teďka něco, to všechny to, co jsme představili, byly spíš takový jakoby delší série, no delší jako na mangu v podstatě kratší, kolem 20-30 dílů, no to je docela kraťasy, ale teďka máme komiks, který je uzavřený celý v jedné knize. Je to sice tlustá kniha, ale je to jedna kniha. A tato kniha má název Chci sníst tvoji slinivku. Ano, hádat správně, je to romantika. Je to romantika o klasickém japonském hrdinovi, to znamená takovém jako až trochu autistickém klukovi, který se stará sám o sebe a který vlastně se snaží neprovat emoce a jde za svým cílem, kterým je prostě jakoby dostudovat a být úspěšný. A najednou, a to funguje až do chvíle, kdy najde deník své spoužečky.
a dozví se z něj, že spouřečka trpí nevyléčitelnou chorobou slinivky a že na ní umírá. A jelikož je jediný, kdo ze spoužáků, který ví toto tajemství, tak se vlastně vznikne mezi ním a tou spouřečkou vztah, takový částečný pouto, který není úplně dobrovolný. A on začíná pronikat do jeho života a do její prostě touhy po životě a takovým tom jeho jejím užívání si života, což je něco, co on vůbec nechápe a co je mu cizí. A začíná se jako poznávat, začíná k sobě hledat cestu a začíná se jakoby proměňovat. Je to takový, je to samozřejmě taková, je to prostě romantika, protože romantika vždycky funguje nejlíp, když je spojená se smrtí. To už viděl Romeo a Julie, protože o čem by to bylo, kdyby oba neumřeli. Tak ale je spoustu dalších jako současných takových těch populárních young adult knížek jsou vlastně o tom, že někdo umírá z dvojice, nebo oba umírají, nebo je to takové jako tragický a osudový. Ale ty Japonci s tím pracují hodně příjemně a ne tak tklivě, a přestože samozřejmě člověk dojatej z toho taky, ale není taková žnímačka emocí, jako jsou ty časoká ty americké věci, a je to třeba i zajímavě napsané, ty postavy jsou takové jakoby plastičtější trošku. No. Takže jako je to dobře hodně hezká knížka, pokud si to přičíte jako romantiku uzavřenou, tak tohle to doporučujeme. Tím jsme s Markou skončili, tento měsíc toho opravdu se tolik nevyšlo, ale máme ještě jednu věc, která je taky docela krátká, a to jsou Simpsonovi. Simpsonovi, čtenáři, to jsou Simpsonovi, to jsou čtenáři. Víc se tomu říkat nedá. A teďka přejdeme zase na takové ty superhrdinské komiksy. Takže superhrdinské komiksy. Opět zase nebylo toho tolik, ale vyšly 4 knížky, myslím si, že hodně zajímavý. Začnu tím, co je asi spíš potěší lidi, kteří mají třeba pomalejší vedení, ale pomalejší nákupy, bych řekl. Nebo mladší čtenáře, jako takový ty, který se nekoupili, že to vyšlo poprvé. A sice Lobo versus Maska. Je to komiks, který u nás už vychází po třetí, po druhé v tomto provedení. To už vlastně dotisk, ale je to dotisk po tak dlouhé době, že už se skoro počítá jako nové vydání. A je tam nejen, že prostě skvěle nakreslený komiks Lobo versus Maska, na kterým se vyřádil přímo kreslíč Masky Doug Mankey, ale samozřejmě píše to prostě taky scenárista Masky a scenárista Loba, to znamená Grant a Arcudi. A do toho tam najdete i neskutečnou řežbu Lobo spoutaný, kterou nakreslil Rafa Garez, což je španělský výtvarník, dělá Slejna, dělá takový spíš jako drsnější věci, a tady se vyloženě, je to takový, řekl bych, propracovanější bysly, jo? Že vychází z takový ty byslovský nadráslený kresby, ale je víc detailnější a víc taková těravější a víc taková eklatouznější, takže to fakt jsme viděli takový ty pořádně namakané, dva pořádně namakaný příběhy Loba. Jo? Myslím si, že pokud to, vám to chybí a pokud máte rádi Loba, tak by vám to nemělo uniknout. Ale myslím si, že ten komiks by vám neměl uniknout ani ve chvíli, kdy vám Lobo celkem užitě. A protože jako už kvůli těm malířům a už kvůli tomu, jak si s tím vyhráli, jak se úžasně užili. No a teďka tady máme 10. Batmana. To už čím už se blíží pomalu do finále Kingu Fran. Tady budeme mít celkem 13 knih, takže to už jsme u 10. A je to takový, už se začíná připadat ten velký souboj, už se začíná tušit i s kým ten souboj bude, protože už je tam jako ten antagonista, už jako by se začíná projevovat. A my, co čteme novější komiksy, už víme, že ten souboj bude brutální a bude mít hodně, hodně drsný následky pro Batmana, a zatím to nebudeme předbíhat. Ale tohle je takový jakoby mezidíl, ve kterém se Batman propadne do halucinací vyvolaný Scarecrowem a snaží se jimi prodrat. Jo. Je to výborný, protože jelikož je dostat halucinací, tak to vlastně využije, že každou tu halucinaci kreslí jiný výtvarník a každá ta halucinace je dělána trošku jiným stylem, takže máte až od horový, pak máte ještě vzpomínky na to, jak vlastně probíhala svatba Batmana s Catwoman, ale jak probíhá ženský flám, jako jak vyrazila Catwoman s Lois Lane-ovou na flám a jak se užívali, takže to je docela jako taky hodně zábavný komiks. A do toho jsou prostě takový jako souboj s profesorem Pigem a jako takovýhle jako docela atmosférický záležitosti, na kterých se podílelo spoustu slavných výtvarníků, jak současných, tak jako takový ty Lee Weeks a další jako takový ty legendy minulosti. Jo. Takže je to hodně hezký, je to fakt taková jakoby spíše atmosférická záležitost, ale myslím si, že je výborná a
ten Kingův Batman je skvělý, jo, jako stojí za to naskočení, do něj naskočit. No a další věc, o které stojí za to naskočit, je Amazing Spider-Man. Tam musíme přiznat s tím, že jak se objevil, že buď se to rozkřiklo, že prostě ta série je dobrá, anebo to pomohl film, jo, že se objevil film, tak samozřejmě ty prodeje, ten zájem o tuto sérii začal stejně stoupat. Takže doufáme, že to vydrží u dalších dílů, takže jednička se prodává skvěle, takže doufáme, že dvojka půjde nemlich tak dobře. Takže vlastně je to další Spider-Man z nový řady. Jelikož je to Nick Spencer, tak tam samozřejmě spal svý oblíbený spider-manovský padouchy v čele s Boomerangem, který nejenže prostě je stále padouch a je takový ten jako takový ten malý drobný vychcánek, spíš než velký padouch, ale ještě navíc bydlí se Spider-Manem v bytě, dělá mu podnájemníka, což přináší spoustu konfliktů, nejenže mu vyžírá ledničku a hraje v noci na hlas Call of Latvera, nový díl Call of Duty. Ale ještě ke všemu začíná Spider-Man tahat do hospod. A to nejen do obvyklých hospod, co bylo v pořádku, ale tahá ho do hospody bez jména, což je známá hospoda tím, že se dní schází všichni padouši. Jo. Většina těch padouchů, prostě, který se snaží zabít Spider-Mana. A což samozřejmě by bylo už tak nepříjemný. Ovšem, jak se ukáže, ty Spider-Man padouši mají ještě jeden zvláštní koníček. A Spider-Man se do něj právě zaplete. Což je takový jako hodně zábavný díl, hodně trhlej díl a myslím, že je jako fakt jako ambiná zážitost. Pak tam následuje souboj s cechem zlodějů, kteří se rozhodnou se poslavit tím, že ukradnou všem superhrdinům jejich artefakty. Včetně pavoučích vystřelovačů a dalších, prostě Thorova kladiva a dalších takových užitečných předmětů. Takže myslím si, že ten Nick Spencer bere toho Spider-Mana doopravdy jako s odpichem a je to rozhodně jasně zábavná série, kterou navíc kreslí Humberto Ramos, což je taky takový ten z těch živých a takových těch jako španělských výtvarníků s hodně specifickým a hodně zajímavým rukopisem. Takže toto jsme si taky měli všechno jakoby další díly, ale teďka představím něco, co je vlastně první díl. No teda, on to není úplně první díl, on je to první díl restartu, protože Doktora Strange už jsme vydávali, ale začal vycházet znova od jedničky, jo. S novým tvůrčím týmem, úžasný kreslíř Jesus Saiz a starý komiksový matador Mark Waid, který dělal třeba Království tvé, který patří takovým těm jako komiksovým veteránům. Ale tady se docela rozšoupnul a člověk čeká, že se přijde s nějakou další takovou Doktor Strange kam jde a bojí zase s nějakýma dalšíma příšerama. Ale on přišel s velmi zajímavým nápadem a se s tím, že jelikož magie na Zemi odumírá a už je téměř kaput, tak jediné místo, kde ji může Doktor Strange hledat, je vesmír. Tak se spojí prostě s Iron Manem a vyrazí na cestu do vesmíru, jo? Což je zatím nikoho nenapadlo vyslat Doktora Strange do vesmíru, jo? Že takovou tu vložně vesmíru a na bázi. A samozřejmě jako první přistane na planetě, kde vůbec jako netuší, co to magie je zač a vůbec nechápou, s čím je to otravuje. A ukazuje se, že to samozřejmě mají jako na magii docela pivku a taková. Jo, jsou tam docela zábavné věci, najde tam nový parťáky, najde tam nový nebezpečí, samozřejmě objeví se i nějaký jako takový ty padouši z minula, jo, jako Super Scroll a takovýhle ty věci. Objeví se tam silné zbraně jako Kameny nekonečna, takže rozhodně to bude velký. Já si myslím, že už jenom kvůli ty kresby to stojí za koupení, ale myslím si, že i tak ten příběh je hodně zábavný. Navíc ta řada není ani moc dlouhá, jo? Že to ten Waid dělal a uzavřel. A teď abych nekecal, myslím, že během 4 až 5 knih, jo? Takže to vlastně takový jakoby poměrně krátký a zajímavý oblouk. Jo? Samozřejmě potom pokračuje do toho Strange dál a jsou tam i zajímavé příběhy, ale tohle je hodně fajn. Tím máme vyřízené superhrdiny a teď se pojďme podívat na postavy, kteří jsou hrdinové určitě nejsou. A to je u příkladu Garfield. Jako rozhodně Garfielda můžete obvinovat z všeho možného a ne z toho, že by v volných chvílích zachraňoval svět. Jo, maximálně by k tomu měl nějaké blbé poznámky jako k tomu. Ale můžete počítat s tím, že Garfield bude glosovat všechny kolem sebe, že bude prostě žrát, že bude krkat, že se bude koukat na televizi, na podobně stupidní pořady, na které se díváme i my, takže se s tím můžeme plně sotožnit, že bude vžírat ledničku, že bude kopat do psů a že bude vůbec dělat nepříjemné věci všem ostatním.
Je to fakt stále příjemná věc, jako nevím, jestli prostě Jim Davis má pořád jako, má stále nové nápady, nebo už má feriálku tvůrců, kteří za něj píšou, ale i tak nebo tak, tak je nějaký stále zábavný. A jediný, co nám u toho vrtá hlavou, je to, jak si Jon dokázal se na ženskou, jo? Že s každým dalším stripem nechápeme, jak si dokáže. Ale je to fuška, jako já jsem ženatý a je to dřina si udržet ženskou, jako i takhle, jako, ale jako já bych teda zdrhal být ženská, jako od Jona, ale jako já si myslím, že vlastně to může, si to můžeme vzít příklad všichni, že pokud si sedná ženskou Jon, tak my ostatně máme šanci taky, jako, tak je to vlastně takový, jako dává nám lidi do života. A to ani nemáme nesasitelný kocoura většinou. No a další komik si nepředstavíme, ty jsme si vložně chystali na Comic-Con, je o postavě, která rozhodně není superhrdina, no pak je to svině non plus ultra. Ale jako každá svině někdy musí začínat. Začíná jako malý parchant a postupně se propracuje na toho největšího ženského parchanta. A to je samozřejmě Jules Boss, hlavní záporák ze série Parchanti z jihu. Tady vlastně po událostech první knihy, protože to už je kniha číslo 2, se vracíme do jeho... Částečně se vracíme do událostí. V druhé knize mapujeme částečně události následující přímo po ústění prvního dílu, ale zároveň se vracíme do minulosti a sledujeme hlavního záporáka ještě jako malého, neříkám neluživého, ale na jich celkem chcípáštějšího týpka, který chce být hráčem amerického fotbalu, ať to stojí, co to stojí, a je proto ochoten cedit krev. Zpočátku svojí, později už i cizí a té krve bude čím dál tím víc a víc. Jo. Takže je to fakt jako poměrně intenzivní komiks, ve kterém toho člověka chápete, a zároveň to není postava, kterou by si řekl, aha, jako takovým bych chtěl být taky, já říkám, to je takový ten... Jo, je to i... Není to příběh o tom, jak někoho deformuje dětství, ale spíš o tom, jak pokud máte posedlost a ještě ke všemu neúplně šťastný dětství, tak střetnutí těch dvou věcí může být jako opravdu pro všechny nebezpečný. Jo. Takže to je hodně fascinující, hodně drsný a hodně temný příběh a myslím si, že jako pokud nečtete tuto sérii, tak rozhodně po ní sáhněte. Je to fakticky skvělá a intenzivní záležitost. A teďka skočíme rovnýma nohama přímo do Evropy. Ta se nám tento měsíc urodila, protože přišly nové 3 evropské kousky. Pravda, jeden ten kousek měl už vyjít o měsíc dřív a opozdil se, ale stejně máme radost, že tady je, tam teda, finální Azimut. Finální Azimut obsahuje 2 původní knihy, originální, a samozřejmě fůru úžasné kresby a obrovské fantazie, která prostě nepřestává ohromovat. Jo. A pokud se četli jedničku, tak víte, že se celé odehrává v krajině, která je posedlá časem, ve které se pohybují zvířata ovládající čas nebo nějakým způsobem s ním časem manipulující, případně jako snášící časová vejce nebo kradoucí čas. Jo, takže tam je ten čas, je tam taková jako poměrně téměř až patidlo. A tohle je vlastně, sledujeme osudy několika postav, které se prostě snaží buď najít lásku, nebo najít čas, nebo najít bohatství, nebo najít něco a uvidíme, jestli to všechno podaří nebo ne. Jo, myslím, že a dochází tam k finálnímu střetu mezi armádami a prostě a mezi královstvími a mezi šílenými bytostmi, které tam pobíhají a vládnou. Jo, takže si myslím, že to je Azimut doopravdy jako naše jedna z nejkrásnějších kníže, taky jsme ji vydali v takovém větším formátu, protože to by doopravdy jako tady by se zmenšovat nedalo, tam se to opravdu potřebujete vychutnat ve velkým tu malbu. Pak tady máme další modrou krev. O změnách modrý krev už jsme ohlašovali ve Volujte ředitelům, tak to se s vámi podívejte, pokud vás to zajímalo, takže rozhodně řeknu ve stručnosti, modrá krev se bude zrychlovat, bude se taky zdražovat a hlavně se bude zrychlovat, takže můžete se těšit od dalšího čísla, zrychlujeme tempo a bude vycházet tempem 6 dílů ročně. Takže tohle je ještě poslední díl, který vyšel klasickým tempem a je to Hrobař. Hrobař mám pocit, že je jedna z našich, zapomněl jsem to porovnávat, ale mám pocit, že to je z našich nejúspěšnějších modrých krví. Hrobař, Dlouhý John Silver a samozřejmě Echo, ty jsou myslím takový jako na vrcholu. Že rozhodně Hrobař je jednou z těch našich nejúspěšnějších sérií, jo, což je co říct, protože ty série obvykle byly úspěšný. Jo.
Ale tohle, co se řadí mezi takový ty pecky, jako právě Echo nebo dlouhý John Silver, jo, který se prostě jako, že nám ukázal, že prostě takový ty dobrodružní, krásně kreslený věci mají u českých činářů šanci. Jinak mimochodem, kdyby vás zajímalo, tak součástí tohoto komiksu je takový jako letáček, kde najdete i co tam vlastně v té modelíkovi vyšlo a přesvědčíte se, jestli vám něco nechybí. Jo. Takže pokud máte rádi westerny, kde jsou vlastně jako zvláště takový ty westerny italského střihu, kde ty hlavní hrdinové jsou tak trochu hajzlové, kteří se stali sami o sebe a kde ten svět takový není tak černobílej, je trošku víc drsnější, je takový víc nepříjemnější, než bývá v klasických westernech zvykem. A kdy se lidi střílí dozad a kdy to vlastně není taková ta úplně jsou všichni charakteři, tak je to něco pro vás. Jo. Hlavní hrdina má celkem jednoduchý úkol najít a pohřbít mrtvolu. Problém je v tom, že ta mrtvola leží na území Apačů a Apačové nemají moc rádi, když tam někdo jezdí, zvláště pokud jsou běloši. A to, že je člověk pohřebák a má s sebou supa, tak toho moc neomlouvá. Takže jako je to uzavřený příběh, jsou tam dva původní díly, dvě původní knihy, má to přes 100 stránek, takže rozhodně jako výborná věc. Jako samozřejmě, pokud se četli předcházející Hrobaře, tak je to výhoda a na druhou stranu je to naprosto samostatný příběh, takže myslím si, že se mi budete orientovat, i když jste nic nečetli předtím. Jo? No a poslední tady máme další díl z řady mistrovská díla evropského komiksu, což je taková ta naše vymazlená, a já si doufám říct, že to je fakt jako jedna řada, která rozhodně pomohla u nás prosadit evropský komiks. Protože vlastně první přišla s tím, že začala vydávat takový ty uzavřený příběhy, kompletní děje. Jo, i třeba teďka už tolik ne, teďka třeba tam máme i občas jako, že to není, že se nevydáme úplně celou řadu, ale vždycky by to mělo být pochopitelný, vždycky by to mělo být uzavřený a vždycky by to měla být pořádná porce evropského komiksu. Jo. A to samé platí i o komiksu Aldebaran, kterým se poprvé u nás představuje autor, který se podepisuje jako Leo, pochází z Brazílie, ale vychází hlavně jako ve Francii a porazil hlavně díky francouzskému komiksu. Takže bereme ho jako bereme ho prostě do evropského komiksu a hlavně a kromě toho jako asi bychom viděli stejně, protože je skvělý, ať pochází odkudkoliv. Původně začínal pouze jako kreslíř, ale velmi rychle zjistil, že by ho bavilo i ty komiksy psát. A jak obvykle si říkáme, že není moc dobré, když se kreslíři rozhodnou psát komiksy, tak v jeho případě to opravdu není pravda, protože on je výborný scenarista. A je to vlastně takový to hard sci-fi, takový to klárkovskýho, ezimovovskýho, já nemůžu říct součkovskýho stylu, takový to doopravdy ty cizí planety, zkoumání těch cizích světů, takový ty fascinující tvorové, kteří tam žijí, i takový ty podivný řády, které tam vlastně jako vznikají na těch planetách. Jo, obrovská hřivna, jako samozřejmě výborný vypravěč, má sympatické hrdiny, ale jsou právě ty mimozemské ekosystémy, jo? Že právě dokáže vytvořit bytosti, kteří jsou dobře cizí a zajímaví, jo? Že fakt jako to není taková ta jenom ryba, která má třeba dva mocasy místo jednoho, nebo je prostě to nějaký, nebo člověk, co má rýhy na čele místo prostě normálního hladkého čela. Je to fakt, ty světy jsou fascinující a jsou hodně zajímavý a spousta obrazů jsou krásný, což podporuje jeho taková až jakoby technická kresba, že on má takovou tu velmi přehlednou, barevnou, jasnou linku, což někdy to až připomíná takový ty obrázky do encyklopedii, jo, takový ty, prostě, abyste jasně poznali, jak ta, což on taky kreslí do toho, vedle toho kreslí, jakoby, takový ty, jak ty příšery vypadají, takový náčrtky těch oblůd a tak, jo, takže to je fakt jako výborný. Celý se to odehrává, jak asi název napovídá, na planetě Aldebaran, která jí byla osídlena pozemšťany, ale pak ztratila kontakt s lidmi a začala se civilizace vlastně vzdělovat technologickému pokroku a začala si žít trochu po svém, ale v ústavičních obavách z toho, co je ve smíru čeká a co je kolem nich. Jo, takže trošku začala jakoby zaostávat a začala se prostě nořit trošku do diktatury. A do toho začínají objevovat divné věci, začínají příšery, které tam nebo příšery, začínají se bytosti, se kterými lidmi zatím žili celkem v míru, začínají se chovat divně a začínají zabíjet. Jo. Teď je to, že skupina hrdinů se začíná zjišťovat, co zatím stojí, proč se to děje a tím se staví nejen vlastně proti tomu ekosystému, ale vlastně i proti svý vlastní civilizaci, která se snaží zastavit. Jo, takže to hodně intenzivní, zase je to hodně pěkný, takový ten dvoupět dřevní sci-fi příběh s tím, že celá ta kniha
obsahuje kompletní linku Aldebarán, takže to uzavřený. Autor to navázá potom dalšími sériemi z dalších planety, jsou jako volně provázaný a se budou ten svět toho kosmického společenství. Ale doopravdy tato knížka je kompletní. Samozřejmě, pokud by on zájem, tak jako nevylučujeme se, že se do světa Lea někdy vrátíme, rádi bysme, ale jako v této chvíli už to záleží na vás, jo. Jak říkám, je to parádní věc, parádní sci-fi, takže myslím si, že to je fakt jako hezká zájitost. Tak to bylo všechno. Jak vidíte, komiksy jsme představili a zbývá už říct to nejpodstatnější, a sice, abyste nás lajkovali, abyste nás odebírali, abyste chodili na stránku Krve a na naší facebookovou stránku, abyste nás sledovali, kupovali komiksy a tak dále. Takže mějte se a čtěte.